lidi, tady Giforku LP, chtěl bych vás přivítat u druhého dílu, což takové pokračování toho prvního dílu, ale je to druhý díl pokračování prvního dílu. Tak a máte tu i k tomu hudbu, doufám, že mě jde slyšet a tu hudbu taky takže vrhneme se zpátky. Tak, vypl jsem zvuk hudby, to jste si mohli všimnout a jak bych měl dělat. Cheats. Tak, zabijte je všechny. Spíš jde o to, aby, počkej, já zkusím zvýšit hlas, aby aby jsme jakoby zničili tu pevnost. No, a což bude asi trvat hodně dlouho. Dělej. Pardon. Co jsem to chtěl? Jo, a jak dojde ta hudba, tak já ji pustím buď to znova, anebo jinou. Kdyby se tak dalo rozkouskovat na 10 minut. Přemýšlím. Dobré. A nebo na to taky zapomenu, to se zkusím zapomenout, že prostě že to nechám potom bez hudby. To se doufám nestane. Zástřím. Počkej, já změnil? Nezměnil. A já mám kolik vlastně? 10. No to ještě nezměnilo vůbec. Hustý. To koupím. To je dobře. Tak. Zabijte je. Tak. Jo, ještě jsem vám v prvním díle zapomněl říct, že vás zajímalo, kolik jaké známky na vysvědčení neumím mluvit. A dostal jsem i vyznamenání, několik, já nevím, co tam všechno bylo. A jsem ve 4. třídě, hned pošlu ty kanony, co jsou dobré. A tak jsem ve 4. třídě dostal jsem knihu, pochvalu od třídního učitele, a ne učitelku, a to nevadí, třídního učitele, za vzorné chování a ještě něco. A potom, jo, a od starosty města Orlové, od Kučí jsem něco dostal, knihu jsem říkal, jo. Potom ještě nějaké vyznamenání, já nevím. Nic. Já musím stavět ty kanony. Já vím, že mi to pomohlo, já to mám dobré, no oni můžou přestřelovat přes sebe. Totiž. Prosím, stavěj. Jo, jestli... Tady, ne? Dobře. Jo! Yes! Oh my god. Jo. Dobré. To mi bylo hodně rychle. Oh my god. Já budu furt asi klikat. No to nestačí. To je jedno. A já je zabijím hodně rychle. Oh my god. To bude stačit? Jo! Já zabiju v dnešním díle, yes! Kurde, skončila hudba. Počkej, tak to vám vystřihnu. Tuhle část. Já stopnu hru, abyste
neřekli. Tak. Pustil jsem hudbu. Trošku zvýším. Ještě. Tak. Oh my god. Dávej ty kanony. Prosím tě. Jo. Zabije. Doufám, že mi jde slyšet. Tak to ještě. Tak. Tak to stačí. Aha. Když mám XP, já to nechám tu pevnost. Ona je docela dost platná. Si mi to mohl zničit, teoreticky. No to teda jo. Oni je prostě jen tak zabíjejí, to je jejich práce, samozřejmě. Mě nic nestojí v cestě, nebo co? Střílejte! Ne, až to nestíhá. Jo! Ne. Dělej, zabij tu pevnost. Jo. Já to dám.